Ahoj, já vás vítám u dnešního videa takové rychlé silové power jógy. Dnešní video bude trošku speciální, trošku odlišné než všechny ostatní, a to v tom, že ho nebudu cvičit já, ale budu ho dneska pro vás cvičit Klára, kterou ještě na několika videích určitě uvidíte. Necvičím to já z toho důvodu, že já jsem teď už v posledním trimestru těhotenství a už si prostě, přestože jógu cvičím pořád, tak si na takovouhle power jógu, jakou teď budete mít možnost si zacvičit, prostě netroufám. Přesto jsem pro vás tuhletu sestavu chtěla vytvořit, protože si myslím, že se teď perfektně hodí, že je na ní skvělé období, že chceme trošku zformovat tělo, trošku zhubnout do plavek a na to je teď ten nejlepší čas. Takže doufám, že se vám video bude líbit, že si dobře zacvičíte a že z toho získáte to, co jste od toho očekávali. Začneme dneska hned trochu nezvykle dynamicky ve stoje, abychom v sedě příliš nezlenivěli hned na začátku. Postavte se s nohama na šířku kyčlí, na šířku pánve, takže nechte volně spuštěné podél těla. Máme lehce podsazenou pánev. Tažené pevné břicho do sebe. A dáme hluboký nádech, klidně s pažema vepředu. Nahoře pohled do dlaní a s výdechem modlitba. A přes modlitbu jdu hned dolů do předklonu. Tam, kam vás tělo takhle na začátku cvičení pustí, nechte si klidně rozsah, ať máte kam dál postupovat. S dalším nádechem se zvedáme opět nahoru. Nádech, paže dopředu, pohled nahoru do dlaní, modlitba a opět dolů do předklonu. Krásně rozpružíme páteř, protáhneme se rychle na začátku, zahřejeme tělo. Nádech, opět rostu nahoru do stoje. Paže dopředu, nádech, pohled nahoru do dlaní, klidně mírný hrudní záklon. Výdech, modlitba a rolujeme dolů. Zůstáváme v hlubokém předklonu. Můžeme se chytit zezadu jemně za lítka a přitáhnout hrudní ke stehnu. Zpátky pustíme, povolíme paže dolů. Opřeme se o prsty nebo o dlaně a odkročíme pravou nohou levou dozadu do kliku. Krásně se v tom kliku, pánském kliku, neboli v prkně srovnáme a držíme ho chvilinku. Zahříváme postupně tělo. Pak dáme kolena na zem, jsme v dámském kliku, přeneseme váhu těla dopředu nad dlaně a jdeme zjednodušenou chaturangu, takový tricepsový klik s lokty podél těla a jsme v kobře. V kobře jde hrudník krásně dopředu, jsme opřené o nárty. Nádech, a výdech, střecha. Tak, první střecha. Jenom v ní dýchejte. Najděte si pohodlí, dělejte jakýkoliv pohyb. Teď potřebujete. A jenom držíme. Můžeme pokrčovat nohy. Prošlapovat krásně dopad. Protahovat podkolení. Nezapomínáme ale na záda. Přitahujeme hrudník ke stehnu. Pak pohled dopředu, pravá, levá, dlouhý krok až mezi dlaně. Jsem v hlubokém předklonu. A rolujeme nahoru. Nádech, paže dopředu. Pohled nahoru, hrudní záklon, výdech, modlitba. A jdeme opět dopředu do předklonu. Vyvěsíme paže, vyvěsíme hlavu. Jdeme na druhou stranu, budeme odkračovat levou, přidáme pravou a jsme opět v prkně. Krásné, pevné, dlouhé prkno. Kolena na zem, dámský klik, tricepsový klik, lokty podél těla, kobra. Krásně ladná, hrudníku prohnutá, mírný krční záklon. A s výdechem jenom překlápím do střechy. Střecha je ostrá,
jako písmeno A. Rovná záda. Paty se snažím pořád přibližovat blíž a blíž k podložce. Pohled dopředu a levá, pravá, až mezi dlaně, když tak postupně dojdeme. A rolujeme nahoru. Nádech. Hrudní záklon. A modlitba. A opět dolů. Pokračujeme pořád, jedeme v plynulém tempu. Nezastavujeme se. Tak, levá noha zůstává na zemi a pravou zvednu nahoru takhle krásně propnutě do takové holubičky a odkročím s ní až dozadu, co nejdál na podložku. Levá zůstává vepředu, zatím zůstávám v téhleté poloze. A pak přidám i levou, jsem v kliku. A plná chaturanga. Z pánského kliku a kobra. Prsty u nohou dovnitř a střecha. Jenom si takhle krásně pohráváme s těžištěm. Všechno jde plynule za sebou. Všechno na sebe navazuje a všechno má nějaký smysl. Tak. Pohled dopředu, levá dopředu mezi dlaně a připravím, že jdu tou pravou zase hned zpátky nahoru, tak jak jsme začínali. A přinožím sem v hlubokém předklonu. Rolujeme nahoru. Nádech, paže dopředu. Hrudní záklon. Výdech, modlitba. Rolujeme dolů. Opět rozložím prsty na zemi. Tentokrát jde levá noha nahoru, propnutá. A došlápnu s ní až dozadu. Zkuste na jeden pohyb. Tak, chvilku se trvám. A pak přidám i pravou a jsem opět v kliku. Tricepsový klik, chaturanga, kobra. Prsty u nohou dovnitř a s výdechem překlápím do střechy. Tak, jenom držím, úplně uvolněná hlava. Klidně si s ní zakývejte. Máme široká ramena. Pohled dopředu, přikročím pravou a levá zase hned nahoru, abychom skončili tak, jak jsme začali. Tak, přinožíme a jsme v hlubokém předklonu a s nádechem pomalinku stoupáme nahoru. S dalším nádechem, paže dopředu, hrudní záklon, výdech, modlitba. Tak, zůstáváme teď ve stoje a budeme z toho stoje rovnou odkračovat pravou nohou dozadu do bojovníka 2. Klidně si nejdřív podívejte. Uděláme dlouhý krok a všechno otevřeme na pravou stranu, rozpažíme. Pak když tak ještě doupravíme. Levá přední noha pokrčená, zadní propnutá a pohled dopředu přes prostředníček levé ruky. Tak, jdu úklon, pokládám před loktí na tu levou nohu a pravá paže míří nahoru ke stropu. Krásně propnutá, za tou paží míří také pohled. A propínám i tu spodní paži, jedu podél lítka, až se lehce dotknu prsty země. Ale opírám se lehce, ne nějak těžkopádně. A teď pokrčuji tu horní ruku, pravou ruku, dávám si ji za bra, jako kdybych si za těmi bedry chtěla ještě nahmatat to stehno. Tak držím a otevírám pravé rameno. Zpátky propínám ruku ke stropu, zvedám se nahoru. Jenom se srovnám v tom bojovníkovi 2, jak jsme v něm začínali. A přikročíme hezky, ladně, plynule do stoje. Pravou nohou dopředu k levé. Modlitba. Dáme si jeden nádech, výdech, modlitba. A jdeme na levou stranu, odkročíme. Zkuste hned na poprvé udělat co nejdelší krok. Jako když chcete ten krok udělat až na konec vaší podložky. A pak máte vždycky čas pozici doupravit. Tak, pokládáme na předloktí. Nebo loket na pravé koleno
a levá ruka míří nahoru ke stropu. Dívám se za ní. Zhluboka dýchám. Propínám pravou ruku a jedu podél lýtka, až ucítím pod prsty zem a zůstávám. Pokrčuji levou ruku, dávám si ji ze zadu za bedra a chytám pravé stehno. Zase jenom se ho lehce dotýkám. Tak zpátky propínám levou ruku ke stropu a jako když se chci za ní vytáhnout nahoru do bojovníka 2, ještě se v něm srovnám chvilinku a přikročím levou nohou dopředu k pravé a modlitba. Nádech a výdech. Rolujeme dolů. Že teď do kliku budeme odskakovat. Kdo si netroufá, můžeme odkrojit. Jinak zkoušíme udělat takový dlouhý skok až dozadu a jsme v prkně. Držíme. Krásně si užíváme tuhletu silovou pozici. Jenom přenášíme váhu dopředu, dozadu. A chaturanga. Kobra. Kobra krásná na nártech. Prsty u nohou dovnitř, s výdechem střecha. Zkuste si tu střechu užívat. Brát ji jako takovou odpočinkovou pozici. Zhluboka v ní dýchat. Zvedám, propínám pravou nohu nahoru ke stropu. Tak a připravíme se. Budeme tu pravou nohu pokrčovat, přesouvat se dopředu do kliku. Jako když chceme ťuknout pravým kolenem do pravého lokte. Tak a zpátky půjdeme nahoru ještě dvakrát. Nahoru do střechy s propnutou nohou. Nádech, výdech dopředu, ťukám, dotýkám se pravého lokte. A naposledy nádech a výdech dopředu. Dokončím s nohou nahoře a nožím do klasické střechy. Tak, srovnám si v ní, půjdeme na druhou stranu všechno. Levá noha nahoru, krásně, ladně protáhnu ke stropu. A připravím nádech a výdech dopředu, levé koleno, levý loket, noha nahoru, propínám a jdu kolenem dopředu a naposledy až nahoru ke stropu, klik, koleno dopředu, dokončím, jenom noha nahoru a přinožím do střechy. Tak vyrovnám se ve střeše. Krátký odpočinek, kolena na zem, nárty na zem. Dosedneme na paty, zkuste nechat dlaně tam, kde je máte a krásně se vytáhněte za pažema. Dáme si skutečně jenom krátký odpočinek. Několikrát se zhluboka nadechněte, vydechněte. Naberte sílu na pokračování. A zvedáme se nahoru do pozice kočky. Klasická kočka. Zrovnejte se tak, abyste měli dlaně po mezi kolena pod kyčlema a vyrovnejte zádu deska stolu. Zvedneme a protáhneme pravou ruku, levou nohu. Jenom držíme pevné vtažené břicho, bedra se nepropadají. A teď půjdeme rukou vpravo, nohou vlevo a chvilinku držíme. Balancujeme, vrátíme zpátky ještě jednou, nádech, výdech, ruka jde vpravo, noha jde vlevo. Vracím pomalu zpátky a pokládám na zem kočka. Připravím na druhou stranu. Pravá noha, levá ruka. Jenom držím, srovnám, zhluboka dýchám nosem. Ruka jde vlevo, noha jde vpravo. S nádechem pomalu vracím zpátky. S výdechem opět do strany. Tak a
už jenom vrátím zpátky a pomalinku pokládám na zem ruku i nohu. Tak jsme v kočce, tak toho využijeme, jenom se párkrát nahrbíme do kočičího hřbetu nahoru, pak naopak do prohnutí, do záklonu. Nebo udělejte jakýkoliv pohyb, potřebujete, co zrovna cítíte, že vám prospěje. Připravíme se na přechod do střechy, to znamená dlaně kousíček dopředu, prsty u nohou dovnitř a zvedám se krásně za pánví, rovná záda a přes několik malinkých krůčků dojdeme dopředu mezi dlaně. Hluboký předklon. Úplně vyvěste. Pokrčíme se v kolenou hodně, když chceme sesednout na nějakou židli vzadu a do té pozice židle se také dostaneme. Propínáme paže, můžeme proplést prsty, zapřít se v té pozici. Držíme paže do modlitby a budeme rotaci levý loket za pravé koleno. Úplně vytáčíme hrudník vpravo, chceme dostat spojené dlaně do prostřed hrudníku. A ještě rozpažím. Dívám se nahoru za tou pravou rukou. Vracím modlitba a nahoru do židle. Rotace na druhou stranu, pravý loket, levé koleno. Stehna krásně pracují. Rozpažím, podívám se nahoru, zhluboka dýchám. Modlitba, židle, nechte si pokrčené nohy a takhle s těma pokrčenýma nohama do předklonu, jako když si chcete odložit hrudník na stehna. Tak, potom pomalinku obě dvě nohy propínáme a zvedáme se nahoru do stoje. Nádech, výdech, modlitba. A vracíme zpátky do klonu. Tak, opět odskakujeme dozadu do kliku, do pevného prkna. Ještě si ho opět chvilinku užijeme, držíme ho, zhluboka dýcháme. Ještě alespoň jeden nádech a s výdechem kolena na zem, nárty na zem a opět dosedám. Dosedám na paty, položím čelo na zem a úplně uvolněte. Několikrát se zhluboka nadechněte a vydechněte. Tak to nejtěžší, tu nejdynamičtější část máme za sebou. Zvedáme se nahoru. Přes skřížené kotníky jenom prosedneme dozadu, aby jsme se dostali do sedu. Pomalinku si natáhneme obě dvě nohy dopředu. Natáhneme také ruce před sebe. A pomalinku s podsazenou pánví hodně pomalu se dostáváme dolů. Až úplně do lehu. Tak, jsme na zemi. Položíme si paže na zem. A dáme si nakonec ještě pár spinálních cviků, pár rotací. Nejdřív si pokrčte pravou nohu, chytněte si ji pod kolenem. Přitáhněte si ji k sobě. A jenom malinkými kroužky uvolníme pravou kyčel. A potom to pravé koleno vezmeme do levé dlaně a úplně přetočíme přes osu těla. Na levou stranu vedle sebe. Přitom se krásně natahujeme za pravou rukou do strany. Pomalu vracíme zpátky, pravou nohu natáhneme a přitáhneme levou. Chytíme se pod kolenem a jenom kroužíme v kyčli. Pak opět chytám opačnou rukou a přetáčím. Chci dostat koleno co nejblíž k zemi. Zůstávám takto v rotaci
pomalu vracím. Nahoru na střed. Obě dvě nohy si pokrčím, přitáhnu chodidla k jíždím. A dám si pravou nohu přes levou, takový dámský set, až do pozice svícnu. A obě dvě nohy přetáčím na levou stranu. Zase to horní koleno se snažím dostat co nejblíž k zemi. Pak pomalu vracím nahoru, rozpletu nohu a vyměním. Levá noha přes pravou, koleno přes koleno. A pokládám, obě dvě jdou na pravou stranu. Zkuste nenadzvedávat ani jedno rameno, ani jeden loket. Pomalu vracíme zpátky nahoru, nohy opět rozpleteme a obě dvě protáhneme před sebe do dálky, po zemi, paže podél těla a jenom si najděte pohodlnou polohu. A jako první jenom poděkujte sobě, poděkujte svému tělu, že tuhle náročnou sestavu za vás krásně odcvičilo. A pak pomalinku uvolněte úplně každý sval na těle. Zbavte se veškerého napětí. Od prstů u nohou, po prsty na rukou. Samozřejmě v této pozici můžete teď zůstat ležet, jak dlouho budete chtít. Jinak se pomalu přes bok můžeme zvednout nahoru do sedu. A já vám musím poděkovat za to, že jste s námi dneska cvičili. Doufám, že se cítíte dobře a že s námi ještě cvičit rozhodně někdy budete. Tak přeju krásný den.